90, 60, 90. Takže dobrý večer. Já prostě dneska jsem přišla, abych prostě tady měla casting. Protože, jako Luca, ne, Luca mi je kamarádka, ne, prostě. A teďko prostě Luca říkala, ne, ty máš prostě talent, ty jsi inteligentní, ty jsi krásná. A já říkám, no, tak to já samozřejmě vím, ne, já se nám podívám do zrcadla, je mi jasno. To prostě bezvadný, krásný, ne. A teďko Luca říkal, ne, fakt hrozně málo těch hereček, prostě vysokých, blondětejch, hubených. Promiň, Kačenko. A prostě já si ne, já si fakt myslím, že by měla být herečka. Protože jako na to mám hlavně, jako. A teďko prostě Luca říkala, ne, prostě když přijdeš na casting, tak jako musíš zaujmout a takhle tak, jako. A hlavně třeba oni chcou, abys uměla jako jednu větu říct, třeba 10 způsobama, jo. A teďko já jako prostě říkám, no tak jasně, tak třeba dobrý den, ne, tak řeknu jako, dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Jako to prostě umí každý. Já jako to nemám zapotřebí, ne. Takže teďko já se prostě chvilku rozmluvím, ne, a prostě potom vlastně předvedu psychiatrický profil, jako vlastně různých, různých jako emocí, jo. Takže ne, a to je prostě důležitý, ne, prostě od poklopu ku poklopu ký. Dětka, já fakt nevím, jo, tě. Ale kyklop, kouli, kouli. Jako mě přijde fakt hustý. Prostě koulí, koulí, jako. Prostě nevím, kdo to vymyslel, mě to přijde hrozně dobrý. A teďko jako vlastně bych vám chtěla dokázat, jako že vy si všichni tady myslíte, že to třeba není pravda, jo, že nejsem prostě krásná, inteligentní, i když to vidíte, ne? Ale vlastně člověk si říká, to je prostě klám. Ne, to je prostě optický klam, tak jak to jim chtěla dokázat, že prostě kámoš pro mě složil básničku, ne, on mě hrozně miluje, ne, a vždycky. Jako se mě všichni spolužáci dělali prdel a on jedinej za mnou přišel a říká, hele, já jsem mě složil prostě básy. A já opět, ty vado. Ty jako, tak on mi fakt jako složil básy, ne, jako celou, ne. Tak jako prostě, storymuje, ne, takže to je úplně super, podle mě storymuje třeba jako básy. Tak dobrý, tak teďka vám nějakou řeknu, jmenuje se já, ta krásná. Čím to, že já, tak krásná jsem? Čím to, že já se líbím všem? Co na mě lidé mají? Mě nezajímají, ne? Jen jeden, jen jeden, jen jeden. A to byl jako on. Tak to jako celý. A teďko já bych přistoupila k tomu samotnému, jako, abyste se vlastně odpoutali, protože teďka už to fakt není pro vás, je to prostě pro ty lidi prostě, kteří jsou za tou kamerou a tak, jako. Takže teďko bych chtěla jako začít, jo, takže vlastně první bude jako smutná, jo, jsem jako hrozně smutná. Jsem jako smutná, hodně, hodně smutná. Smutná. Seš smutná. To byla veselá. Teďko jako zamyšlená, ale jako fakt hodně, hodně zamyšlená. Teďka jako chvilku vážně. Jako, je fakt jako nejsem úplně blbá, ne, ale teďko jsem úplně nejistá, kde jako jsme teďka. Tak mi to někdo řekněte, nedělejte kozy, že?
kde jsme jako... HBO. Na stojáka. To je výbor... Ty vole. No to si děláš kozy. Takže tohle to je Lucerna jako. No tak to je výborný, tak já jsem měla být na Barandově, no tak výborný, tak nás...